A teď, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je hosta, ne hoska, kterým je Robert Židek. Všichni líbáte, jak zdivočelí úplně. A vy jste mě překvapilo, Roberta, jako. A čím pak? Nechce se vrch tady na Andreu? My jsme se líbali vzadu už, takže. Vy dva? No. S Robertem nebo s Andreou? S Robertem, protože já jsem prezident malý saunový party, takže a věděl jsem, že on je saunář. Takže... A ale jaký pardon. Saunový party? Co? Jaký na Bílý hoře, já jsem prezident klubu. On je často prolhanej hrozně, ale on to má jako takový zábavný takový motiv. Ne, ale vy jste saunář, že jo? Ano, ano. A jak se tomu říká? Saunové divadlo nebo jak? No jak chcete. Můžete to být sauna teatr, sauna ceremony, saunové divadlo nebo jenom sauna. Nebo jenom, no ne, jenom sauna je sauna, to je vedro a hotovo, ne? Je, jako v podstatě ano, ale nemusí být. A vy jste mistr světa nebo co v tom, že jo? Ano, jsem. Jste mistr světa. Na kolik? Čeho? No na... Čeho? Čeho? Na kolik je ideální mít finskou saunu rozpálenou? My chodíme mezi... Počkej, ale on je mistr světa. No, tak ale asi v sauně byl, ne? Jako já neříkám, že ne, ale my se budeme bavit o tom, v čem je mistr světa, a ty řekneš na něm, pardon, na kolik? K tomu se dostaneme. Pardon, pardon. Já ale... jsem toho plnej, že já miluju saunu. Tak jo. 85 je optimální. A my chodíme 90 až 100. Tak to je taky jako v pořádku, no, jako to už takový, jestli je to máte kůži vyšší, vyšší, asbestovou vyšší, a tak, no. Ne, na něm vidět, ne? Je vyškvařený jak rom, ale... Já jsem vám ještě přinesl dáreček. Vy jste mi před... Tak já vám taky dám dáreček. No, tak když to si dáváme ty dárečky. A co to je? To je čepice. Že máš tady někdo jako... Mám taky. Ano. Pro vás mám kravatu. No. Minimálně tak pěknou, jak ta čepice. A co to je za čepici? To je saunová čepice, to se dává na hlavu. Tam je teplo jako prase, to si mám dát ještě. No, to se dává na hlavu právě proto, aby vám už nebylo takové teplo na hlavu. Vy máte nějakou nevyrovnanou saunu, nebo co? Sauna je pořád stejná. No tak ze spodu je nejmíň a nahoru je nejvíc. No to vždycky, no. No a když si a sedete že... nahoru, dáte si čepici, tak vám není takový teplo. No tohle vypadá, že mě mohli vzít ty doklady, hele. Vyšel ze sauny. Aha. Řekli, ty máš ještě občanku, dej sem. Když budete běhat po centru, chytíte aspoň lepší signál. No. No tak děkuju moc krát, to děkuju. No a teď, kdybyste mě vysvětlil, saunu znám, to jako nakolik, mě je jedno, prostě tam je horko vždycky, že jo. Je tam vedro, tam se sedí, ano. Někdy tam jsou lidi nahý. No kdo chce, je to na dobrovolných. No, někdy tam je i taková divná jako atmosféra. Jak to? No jak tam je hodně nahejch, tak někdy je to takový divný tam. No tak se nemusíte koukat na ty lidi. No já se ani nekoukám, ono necítíte, jako to není... Když se odpařujou lidi, tak je to cítit. No a když máte smůlu a je tam víc takových, co se hodně umějí odpařovat, že... tak za chvíli máte saunový divadlo, ale musíte jít ven. Určitě. Do té studené vody, se z toho probrat a pak zpátky tam. No, ale to je asi jiný saunový divadlo, no, než co děláte. Takový normální, no, jako saunování. To saunový divadlo, že máte saunu, velkou saunu, třeba je klidně pro 300 lidí. No, ježišmarja. 300 nahaté lidi, ano. 300. Ano, to je aktuálně 300. V Polsku. Tak to chodím do špatného klubu. No, ale vy to děláte i ve stanu. Ano. To je novinka pro mě, to já nevěděl. No, tak jako ve stanu se spíš dělají takové procedury speciální, které si tady ukážeme. A že je saunovej stan. Ano. No, vy prý jste ho vzal sebou, výbor. Ano, všem vám pánové nesou. Takže tohle je saunovej stan.
No, Andrea se úplně jako rozhýhotala, ale... My tam budeme mít jednu kameru, jo? Ano. Aby lidi viděli, tak něco smrdí už teď, to je o tamtu. No jasně, to je příroda. To je příroda, tomu říkáte tak... aha, něco no. Jako benzín, ale příroda, jo. Aha. Tak, já tak. To smrdí proto, protože tady se dá i topit. Když si tady vezmete kamna na dřevo... Tak počkejte, on se musí jít s kamerou, jinak se jasně. Tu zbytečně. No. Tak, pěkně tak. Se musíte vystřet, lebo to je meditace, ano. No dobrý, ne, tak já uděláme ukázky, já tady nebudu se dvě hodiny přece chodit do divadla, dostanu, jako. Ne, a já myslím, že byste rovnou udělal, tady je okýnko. Ano, z druhé strany za váma. Taky, ale to jenom... To si usmějte, kamery pěkně. Jo, jenom takový, jako takový... na světlo. No a teďko, já myslím, že... Dobře, tak si řekneme, jak by to bylo. Já bych tady seděl, tady by bylo někde teplo, nebo kde? Tady by bylo teplo. Tady máte díru na kamna. Tam je díra, to je na kamna. Ano, zatopíme si dřevíčko, zatopíme, ano, zatáhneme hvězdičky, ten otvor. Přesně, jo. No, můžeme. Kolik by nás tu mohlo být, jenom já, ne? No, tak při dobré vůli 7, 8. Ježiš, jedno jsme se nacpali skoro 12 lidí. 7, 8. No, ale to jsme byli ještě mladí. Jo, když přijde nějakých 5 hodně potívejch, to tady může být poměrně krušný. Tak podle toho, co tady děláte. No, tak já se třeba hodně potím, tak já bych tady nedat byl takhle. Jako, no, no, to je ale pointa sauny je se dobře potit, takže no, to by to nevadilo nikomu. Dobře, no a teďko teda bychom zatopili a dál. Ano, naši imaginární kamna si polejeme vodou. Ano. Když jsme poli, aby... Takové to je pára, ano. Pára. Pak já vezmu také dvě šlehace věci. Ano. Zaručte, zavřete oči, lebo to bude masakr. Čiže to mě těm chcete vzít přes dešku, nebo čo? I to se děje, ale dneska vám to neudělám. Ne? A já mám zavřít oči? No, nechám to na vás. No, ne, tak... Tak, aby jsme to nezdržovali, tak v podstatě je to takové speciální rituální pohyby, jako když se hypnotizuje. A já těmi metličkami vás budu jakože rozvíjet ten vzduch. Tak. Letí na vás vzdoušek, teplej vzdoušek s krásnou vůní. A byste chtěl, abych na to měl zavřený oči. Tahle ta začátečně je ještě dobrá. To, co potom přijde, tak to radši byste mohl. A co přijde? No tak... já vás budu šlehat. Lepší začáno. No, já se budu bránit. No, zkusit to můžete. Jednou mě natáhnete a hned jdeme, no. Tak ani nevidíte. No. Ne, v podstatě je jako fakt rozvířit ten duch těma metličkama a postupně dělat takovouhle masa. No, nezapraste mi ty šaty, já mám nový šat. No, tak... Mám nový model. Nebojte se, to je jenom trošička listí. No, dobře. No a já vám budu dělat takovou hezkou masaž, hej, nedotykovou, aby se nezaprasil. No. Klidně na břicho a podobně. Pak i na záda, ani nevíte, kde vás šlehám. Ne, teď nějaký úryvek jako... Dobrý den, já se jmenuji Robert, dneska vás budu provázet tímhletím metličkovým saunováním. Máme tu vůni třešně, tohle jinak třešeň už není živá, ale... Má velmi krásné funkce na tělo, omladzuje tak o 10 let. Vám desítku to dělá. Ano, proto byste měl začít chodit do sauny. Tak to já odsud rovnou půjdu na volejbal, no. Po volejbalu je sauna vždycky dobrá, protože se člověk spotí. Ano. No a tahle ta procedura, pokud no, procedura, chcete, tak... může trvat i hodinu. Hej, ježi. Je lepší nesedět, když ležíte na židli, jste zádami nahoru, zadek venku, nohy tam, hlava tady, zabořena jak promiňte, masáži. Promiňte, jste říkal zadek venku, kde bych ho mohl mít jinde? Mohli byste ho mít zakrytý prostěradlem. Jo, takhle, že by, jo. No, takže je jako, lepší, já to říkáte je lepší, všem, pak to líp větra, jako. Říkáte všem, ať čirej zadky ven, jo. Kdo chce, je to zase na dobrovolnosti. No, to je to, čeho jsem se obával, no, ale tak nevadí. No, ale jste vyhrál mistrovství světa v tom. Ano. A jak jste ho vyhrál? No, ručníkem, teplem, krásnýma voněma, mám krásný úsměv, když chci. Účest byl fakt nádherný, kostým takový, že byste ale ručníkem jste říkal? Ano. A jako jak ručníkem? No, chytil jsem ho a mával na lidi. No, jako dělal jsem takový ty nárazy, aby jim bylo teplo. To byste, máte tady ručník nějak? Mám. No, tak počkejte, tak půjdeme ven. Ono tady začíná být vedro. Ono tady začíná být vedro a největší vedro je mi pod tou čepicí teda. Ta je opravdu... Tak to, když si představíte v sauně jenom. Ne, no tak na druhou stranu, tohle je dobrý, že jako můžete s tím přijet někam k řece a lidem udělat takhle jako saunový divadlo. Hm? Že jo, protože... Je to v takový menší podobě, když se přiznám, je lepší dělat divadlo v těch sauně pro 300 lidí. Ne, to je ručník, to mě ukažte, to mě zajímá, že... To je princip... Jestli chcete, tak vás můžu prozkoušet. Vy už jste to jednoukrát tady dělali, já tak to... si to můžeme vyzkoušet spolu. Já to neskouším, ale můžu vám ukázat, co já dělám běžně v koupelně. Možná to není to už daleko. Je starý, to už bylo.
Já si to pamatuju, vy jste tu měli mého kolegu, taky mistra světa, on vás tady učil mávat. No, oni jiní mistři světa tady nejsou, než saunaři teďko. No, tak nejvíc nás je zatím z Čech, takže je to dobrý. No, když já jsem jako Československý. No, Češi a Slováci, že? My jsme v tom nějaký nejlepší. Oni asi jiní nevědí, že to existuje, ta disciplína. No, to by si se žudovali, například to už jedejí v Americe. Jo. No, tak Japonci se zapojili. No, tak když si vezme, to je jako hezké, musí to být elegantní, krásný postoj, jako Hamlet. A tohle to se mi říká klasický. Počkejte, on nám spadnul stán tamhle. Dobrý. No je to těžká konstrukce. Dobrý, ne, ale tak jako ukažte mi tu sestavu, s kterou jste vyhrál. No tak to nemáme tolik času. No tak úryvek zní. Tak, jak dlouho trvá, jak dlouho trvala? 15 minut. 15 minut? 15 minut čistého saunování, s tím, že je to rozdělený do úvodní scény, hej, kde přivítáte hosty, klasicky jako přemluvat. Ano, to jsme si trošku udělali ve stanu. Přesně tak. Pak je v podstatě jako vysvětlení příběhu, to se všechno komponuje do minuty 30. Pak začíná jako první kolo, před scéna. Já jsem jakože hrál, že jsem opěrný zpěvák. Ano. No. No, fakt by to zneslo, byl to playback. No. Já jsem jenom otvíral jako ústa. Ono to stačí, no. No. No a pak začalo jako to kolečko s tím máváním a s tou esencí. No tak to by mě zajímalo, tak to, no, do toho tak bych šel, no. Tak, když si vezmete ten ručník, tak tomuhle se říká klasické návrhy. Ale to tak jako do lidí. Tak já se pokusím domávnout až nahoru. Je to přece za těch 300 lidí. Je to jako tak. Tak ono je vidět, že vám je výborně. Ano. Tohleta otočka, to je tak jo, takovýhle machrovinky. Tak já zkusím ještě jedno, ale možná mi to nevejde, nevíde. Jo, takhle. Tak to jste dobrý, no. A třeba doma, když se potkáte v koupelně, děláte na sebe, aho. No, to jsme si zakázali oba dva. Jo? No, protože ahoja, bengo, taky takový. Já už jsem měl takový deficit, že jsem prostě mával čímkoliv jsem měl v ruce. A víte, co je takový to bengo? Ano, vím, ale ne, děkuji, dneska. Umíte to? Bengo, takový, jo, to štípne. Ne, neumím. Jo, to štípne, jako. Tak zkusit to můžete. A umíte to? Ne. A jak to, že to neumíte? Dobře, nechci. Tak říkáte, že umíte všechno s ručníkem, a to neumíte. To natáhne a no, jako tohle samé neděláme jako bang s ručníkem. A proč to neděláte? To je zábavný takový. To by vás bavilo. Ono to tak jako malinko plácne. No, však ano. Když to budete dělat 90 stupních, tak to bude ještě horší. Ne, to by vás bavilo tohleto. No, tak já to zkusím. Ale spíš, že my to děláme jinak. Jo. Když ten člověk to sedí a budete blíž. Ne, tak zkuste to na Milošovi. Hej. Tak já můžu dělat trvat tohle a Robert Žídek! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na skanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně a ještě si poslechnete pak Andreu Kalivodovou. Thank you.
si tu ne m'aimais pas.